Jo. No, takže před chvilkou jsme natáčeli video o skořici. Jo, povedlo se. No. Ale byl to hnus. No, takže další, co se často objevuje, je mouka. Takže zkusíme mouku a to si myslím, že nebude tak strašný. Jakože prej, nemáš to od skořice, že? Jakože prej nejde poutnout, ale neštípe, takže to. A zase budeme mít jenom malou žličku. A zase dolů, ať to nemám na posteli. Pak zkusíme sůl ještě. To je malý, jo. No není to malý, přidej si věru, jako já tady mám takovou vrchovatou. Bude, já ti naberu, jo? Buď mi to veru. No, to stačí. Dej to mám kupit, nebo já dám tady ke mně. Šťuknout si. Dobrý. Já jenom si nahrávám asi, jo. 3, 2, 1. Vypni to!